Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího dílu, dalšího pořadu dalšího našeho hosta na Business Talk. Vítám vás na Business Talk. Motivace, inspirace, konference, podnikání, show business. Není to náhodné vyjmenování slov, jak by se mohlo zdát, ale je to popis konference, která se blíží. A právě u této příležitosti mám tady dnešního hosta, Markuse Revoltu. Ahoj, Markusi. Čau. Čau ahoj. ahoj. Zdravím diváky. Ah, zakladatel největší motivační konference na českém a slovenském trhu s názvem Double. Tak bych tě uvedl, ale ono by to asi bylo jako moc jednoduché, jenom zakladatel jedné hmm. akce. Co bys k tomu ještě, Co bys k tomu ještě dodal, prosím tě? Tak já bych dodal, že největší v těchto časech, abych si nepřivlastňoval, že určitě byly i větší konference motivační, ale často zase musím říct, že si tam vzali třeba hosty z zahraničí a nějaké větší jména. Já se to snažím zatím teda budovat z českých lidí tu konferenci, aby jsme se inspirovali my mezi sebou. A určitě je to taková moje odpověď, že pozoruju, že toho rozumného obsahu, který lidi nějakým způsobem posouvá, tak na tom českém... A trhu a internetu není. A když můžou lidi chodit na nějaké obrovské koncerty, což mám rád, tak já jsem tam měl kurňa, proč by lidi nemohli chodit na akci, která jim bude pomáhat uh, větší chuť do práce. Tak uh -huh. bych to a myslet ve větším. Jo. Hele, teď mě zaujalo větší chuť do práce. Uh -huh. jo. To je do práce. Já myslím, že lidi, kteří chodí jen do práce, to potřebují. A Já si myslím, že určitě. Jo? Já si myslím, že určitě, protože i z toho člověka, který chodí do zaměstnání, tak může být jednohodné podnikatel a zároveň i podnikatel potřebuje, aby pro něho pracoval člověk, který má chuť do práce mm -hmm. a je to taky stroj, že každý má svoji pozici v něm a určitě pevně věřím v to, že každý člověk potřebuje, i já jsem někdy potřebuju chuť do práce, a musím říct, že mě nabíjí, když uh, i já sám poslouchám rozhovory jo, uh -huh. jako je, a vidím, že ten člověk prochází něčím podobným jako já, teď když se budeme bavit o podnikání, že o tom je ta konference a o, o úspěchu, tak já sám si poslouchám rozhovory těch lidí, já sám navštěvuju ty akce, byl jsem v Americe, viděl jsem tam, že tam jsou podnikatelé, co mají 50, 60 roku, a mají ten drive, inspirují se navzájem, říkají ty story, takže mě samotnému to pomáhá a proto to chci přinášet uh, i druhým. A mě samotnému to dává chuť do práce, když vidím, jak někdo je úspěšný. Uh -huh. uh, řekl jsi, uh, zahraničí, uh -huh. ale že to skládáš z českých. Uh, je to i koncept do budoucna? Budeš se toho chtít držet, nebo je to spíše uh -huh. vysadat teď na začátku? Zatím je to teď, jo, uh -huh. ale určitě se tomu budoucnosti asi mám nějaké typy, koho bych chtěl jednou přitáhnout. Ale zase na druhou stranu mě láká, že se bavíme o úspěchu a spousta lidí tady z hlediska podnikání tak často odkazují na lidi v Americe. A to je úplně jiný trh. Jo, je to, je to skvělý trh. Mají drive, mají koule, mají kůrášti lidi. Otevřeně se baví o penězích, což mi tady v Česku chybí. Mm -hmm. a, že otevřeně tam to skóre ukazují, ne uhum. proto, aby se chlubili, ale proto, aby se navzájem tlačili a pozbuzovali, že ve sportě taky, že člověk na basketbalový zápas, tak vidí skóre, ti mají 62 bodů, ti mají pár co je to normální. A v podnikání je skóre uh, vydělané peníze, <laughs> že, jo? Jasně. že je to normální přirozená věc, akorát tím, že lidi na rovinu v Česku ta ekonomická situace je zlá, takže to drásá ty lidi, to drásá ty lidi a pojme to, že pod pokličkou, Uh, a to je něco, co já se snažím i tím nabourávat, jo, že když se mě začali lidi ptát, kolik ty vyděláváš, když uh, teď mluvíš o penězích, uh, tak já jsem dal screen z mojeho účtu na storičko, že jedna strana říkali, no tak ty nemáš ani koule říct, kolik vyděláváš, tak já jsem to dal a pak přišla druhá strana, o ty se vychloubáš jo, a zase asi pro mě to nebylo, že to je jako moc, uhum ale není to ani málo Jasné. na české poměry, hej. A více bylo těch, co říkali, hele, ty se vychloubáš, alebo? A vždycky je více těch pozitivních. Je Akorát pozitiv. ty neg já jsem si všiml na těch sociálních médiích a možná si to všimne i tady v komentářích kdekoliv, že ti lidi, kteří jsou jako skutečně zapaleni do té práce a do toho podnikání, tak oni moc nekomentují. Oni mm -hmm. se na to podívají, já říkám, Něco se přestěhoval do nové čtvrti a sousedí jsou dospělí lidé, oni za mnou chodí a to je skvělé, my to sledujeme, ty videa, ale já nevidím v komentářích. Mm -hmm. jo, nebo i právníci, podnikatelé mi dávají tu zpětnou vazbu, ta starší generace, že je to super, že samotný mým jim to pomáhá, ale je nevidíme v komentářích. V těch komentářích skutečně prostě vidíme uh, ty lidi, kteří uh, nemají moc na práci, nemají v životě žádnou misi a prostě rádi jdou do nějakého sporu a šíří negativitu. Jo, jo, Většinou, aspoň má zkušenost, je, že většinou jsou to takoví ti, kteří nemají ani svoji vlastní fotku na tom profilu. Je to tak. Buď vůbec žádnou, je nebo tak. nějaké jenom nakreslené náčrtky je a člověk tak. vlastně neví, kdo zatím je. Je to tak. A, Ty jsi taky řekl, to sdíliš, řekl jsi to už tady a sdílíš to ve svých na svých profilech a na živých vysíláních, mm -hmm. které, které máš. Otevřeně hovoříš o všem, nebojíš mm. se toho, hovoříš otevřeně o penězích. Mm. Uh, musím říct, že jako na těch sociálních sítích si snad jeden z mála, mm. kdo takhle veřejně o tom takhle hovoří. A to mi tím pádem nedá se zeptat. Uh, chystáš konferenci Double, mm. budeme se, budem se o ní tady bavit, je to už třetí v pořadí, mm. vyděláváš na té akci? Jednoznačně. Jednoznačně. Mm -hmm. Já, čekal jsem spíš že o to, vidí, že řekneš, že ne, ty jsi mi vzal vítr z plachet. No, uvedu na pravou míru. První Pojďme double na to. Na, na to jsem vydělal. Mm -hmm. tam bylo 500 lidí. Tam jsem vydělal, tam nebyly tak vysoké náklady. Bylo to v Sonu v Brně, na tom jsem vydělal. A druhá akce, ta double pro těch tisíc lidí, ano. tak tam fakt byly jako obrovské náklady. Dokonce tam někdo je psal v komentáři, že mi to ani nevěří. Já jsem na to řekl bylo to na výstavišti Brno, což je nejprestižnější na Moravě, na, jsou to obrovské haly, tak jsem říkal, napište si tam no moje e-mail na oddělení, že chci si pronajmout tento pavilon a uvidíte sami tu nabídku. Takže skutečně ta prvotní nabídka za pronájem a na tu kapacitu mm. byla přes 400 tisíc. A samozřejmě tam to šlo, já jsem to vzal jako investici. Mm. Já jsem byl smířený s tím, že na té akci nevydělám, ale udělám uh, z mého vnímání, když říkám nejlepší, tak je to z mého vnímání. Nejlepší uh, show, nejlepší, aby to nebylo jenom, že já jsem měla spousta podnikatelských konferencí a tam šel ten člověk v saku, nic proti saku, to... ale bylo to takové trošku nudné. Jo? Trošku nudné a asi nic proti tomu někdo psal, že jde o ty data, jde o ty informace, ale jde i o ten drive, jde o, o tu zábavu show. To, v čem je double mm -hmm. nové, je, že to je, když člověk jde, já nevím, na NBA v Americe. Tam je i show, i ten zápas. Uh, jsou tam lasery, světla, já jsem propojil prvky z Hollywoodu, červený koberec, mm -hmm. pěkné auta, prvky z koncertů, lasery, uh, ohně uh, a prvky z podnikatelských konferencí, informace. Jo? A to všechno jsem dal do v jeden. Tento koncept jsem neviděl nikde na světě, mě hodně inspirovala konference od Grant Cardona, kde byly ty světa lasery, show. Uh, tam jsem chytl velkou inspiraci a moc se mi to líbilo a obdivuju to. Já jsem tam ještě přidal ten červený koberec, ty hollywood prvky Aho. a v tím je to ojedinělé. Jo? Že je to takové honosné, velkolepé a toho člověka, proč? Proč? Aho? Že ten člověk tam přijde a on, ty vole, to je bomba, já chci taky v životě bomba věci, já chci taky velké věci. Jo? Že je to Ahoj. přirozené, jako děti chceme jít na kolotoče, že jsou tam prostě věci. A proč nespojit ty příjemné? Uhum. Užitečné data a i s tím ať je to velko lépe. Ta, takže ať řeknu tam, jak bylo těch tisíc lidí v tom říjnu v září, tak na tom jsem jako to bylo fakt show nul. Jo, já jsem šel fakt do risku, ty náklady se vyšpahaly až přes půl milionu, přes půl milionu. A kameramani, asistentka, a tým, a hosté, mm -hmm. no, ti ze show businessu, tak já samozřejmě platím, protože tam nechci po nikom jako zadarmo, chci si držet to, že ten člověk si zaslouží za to, co má vybudované, nějakou finanční výměnu. A, ale po té akci během dvou týdnů se prodalo nějakých 600 nebo 700 lísků na další. Během dvou týdnů. Já jsem předtím prodával třeba 50-100 za měsíc uh -huh. a pak si během dvou týdnů prodával 600-700 listků a tam už to šlo obrovský do plusu, uh -huh. obrovský do plusu, takže to se měly být ta podnikatelská cesta, že někdy člověk fakt musí do risku, že já jsem těch půl milionů neměl, uh -huh. já jsem měl jenom víru, že udělám tak skvělou akci, že ti lidi se to budou tak jako hotoví, že si to koupí, dají to tu přidanou hodnotu a to, že si 600-700 lidí koupil hned listek, ukazuje, že ti lidi, co tam byli tak fakt, to bylo bomba. Pak přišel covid, takže samozřejmě ty zisky šly. K tomu se dostaneme. K tomu se dostaneme i vlastně, protože třetí konference bude jiná. Mm -hmm. Bude jiná, o tom si budeme vykládat. E, rozdíl mezi tou první a druhou, e, kromě toho, že bylo více lidí, e, že bylo to více nákladn, nákladnější, ale zase bylo to monstrozní, mm -hmm. e, epické. Jaké tam vidíš ještě rozdíly? Jestli nějaké Já. byly. Ten rozdíl byl je, že já v těch konferencích si nechci dávat, že jako jsem jediný, kdo má co předat. Uh -huh. To předtím jsem byl vlastně nejznámější já ten člověk. V těch nových už dávám prostor i veřejně známějším lidem, než jsem já. a Rád jim dávám ten prostor, protože když něco vybudovali, tak mají co říct a to je ten velký rozdíl. Jo, že já nechci tu konferenci stavět na mě, jenom na mě, já ji chci stavět na, že já jsem i pořadatel. He. Ale já je chci stavět i, že jsou tady velmi zajímaví lidi, co mají taky co říct a dát prostor i jim. Jo? Protože někomu je spousta lidí, kterým já nesednu. Jo? Protože někdy jsem jako... A, fakt jako až tak kontroverzní a tak na rovinu, uh -huh. že já mám rád. Na mě to třeba funguje, že mě uh -huh. řekne, kámo, nebo poserá, schop se a maky. Ale ne každému tento styl sedne. A já ho mám rád. A i vůči mně. Proto já ho dávám i vůči lidem v těch uh -huh. vysíláních. Nebo posera, potřebuješ prachy, Hej? je to pravda. A nevím, že některým lidem to nesedne. Je fakt spousta lidí a dnes jsou i někteří moji klienti, co vidí první moje videa a říkají si, to je. Mm -hmm. Jo, Jalo. to je idiot, to je magor. Pak si pustí déle, více, měsíc dva, a pak si mě objednají na konzultaci. Mm -hmm. Jo. Takže u mě si to veme více času. Přejít gesto? ty gesta, ty věci a jít k té myšlence. Hej? Jasně. A proto dávám prostor i různým lidem, že každému se něco naučí. Mým zaměrem není být, jako já jsem ten jediný, kdo má tu všechno know-how a poslouchejte mě. Mm -hmm. Ne, pro, proto jsou tam svěry úspěšný, Smejkalovci, teď tam bude Atilave, Kali. Podíváme Suvereno. se na to, k tomu se dostaneme. Otázku tady mám mm -hmm. připravenou, ať se podíváme na tu třetí část, protože je bude hodně jiná. Mm -hmm. A to mě zajímá i právě z pohledu té produkce. Ale než k tomu půjdem Řekl jsi, kontroverzní, nesedíš každému. Jak potom ty vnímáš ty hejtry? Mm -hmm. Ono je to obecně známé téma, už jsme to tady načetli. Nemusíš, protože buď někomu nesedneš, no, tak nesedneme já, taky nemusím sedět každému. Mm -hmm. Hejtři zase je úplně jiná skupina, sorta lidí. Jak, jak to vnímáš a jak se s tím vypořádáš? Možná jako lidi při cestě, ať je to na podnikatelské dráze, sportovní, Vždycky se potkají s hejtry, odpůrci, lidi, kteří se ti snaží radit, jak to máš dělat, nebo žít normální život, normální práci. Jak se s tím vypořádáváš ty? Uh, tak uh, já to beru matematicky. Uh -huh. Že já věřím, že lidi jsou dobří. Jo, lidi jsou dobří. A i ten člověk, který mě na začátku kritizoval, a fakt dneska je to můj nejvděčnější klient, tak si něco veme větší čas. Hej. A vždycky věřím, že 10-20% bývají hejtři. Ale ve finále nevím dám příspěvek a ten má třeba 200 lajků a v komentáři třeba 20 negativních komentů. Ale ve finále jako lajku to má víc, že jo. Mm -hmm. Takže, ti, jak říkám, ti lidi nemají potřebu se tam vyjadřovat. A konkrétně, jak si vypořádávám z hejtry, tak určitě nemám rád to, že se tady vytvořila taková bublina, že jako každý má právo komentovat cokoliv, svoboda názoru, protože když dáme třeba show na Krause, mm -hmm. tak to je prestižní jako show, yes, to a mají vyplé komentáře. Proč? protože on vytvořil tu značku, tu pozornost a teď ti lidi využívají toho, že se na to dívají a dávají to do těch komentů, aby si to lidi četli. Takže oni vlastně parazitují na tom kanále toho člověka, aby si jejich názor dostal mezi lidi. A to není OK, že aby se člověk názor člověka dostal mezi lidi, tak on by si to měl odpracovat, vytvořit si svoji značku. Tak já bych řekl každému hejtrovi, mě vůbec nevadí, když jdeš proti mně, mě to fakt nevadí. Ale vytvoř si svůj kanál, a nemám rád markuse.cz, nažen tam reklamu, nažen tam lidi a tam si to šíříš v pořádku. Ale nechoď na můj kanál, kde na moje méně se dává pozornost a přece to je jako dát člověku z obecenstva mikrofon, pojď na pódium. Já jsem tady udělal akci, pojď na pódium a pojď mluvit k lidem. Hmm. Že jo. To mají zadarmo. V podstatě zajímavá v tom chytá myšlenku, že vlastně určitě hejtři, pokud jsou to takový, o kterých se teď tady bavíme, že vlastně jenom parazitují na značce někoho jiného, jedno na jeho publicitě, značí. aby možná se sami ukázali, protože nemají dost síly na to, <laughs> aby vytvořili je něco značí. podobného. Jednoznačně, na tom parazitu je spousta lidí. Jo. OK, já jsem si na internetu našel jeden zajímavý úryvek, byl v nějakém článku a nadpis zněl, protože byly to tvá slova, Česká republika. Úspěch se u nás neodpouští. Markus Revolta. Jak bys to mohl, řekněme, rozvést, vysvětlit, tak jak to mám vnímat? Já si myslím, že to, že úspěch se neodpouští, že on to dá jako svoji myšlenku. Je to ale že já, já jsem mm. ho inspiroval. Já nevím, když jsem udělal tu akci dába, aby tam Karlo Vemola a pak proti mě vyšly nějaké hej, hejtové videa, no, tak mi napsal jako první zprávu, já jsem o tom ani nevěděl, že je, dívej, co to je za Vlastně no, Kámo, úspěch se neodpouští v Česku, hej. A ta myšlenka, která zatím je, že uh, mrzí mě to. Tady řeknu úplně na rovinu, nebudu hrát jako mrzí mě to, protože já přeju úspěch uh, celkově pro lidi. A ta hluboká myšlenka je, že já chci, aby lidi byli úspěšní. Hej? A když někomu vadí, že někdo prezentuje úspěch, tak on není přece úspěšný. Že já fakt neznám úspěšného člověka, s kterým bych měl problém. S kterým bych měl problém. Mm -hmm. Takže ta myšlenka zatím, že se neodpouští, je, že toho člověka něco drásá, něco ho vyvádí z míry, něco ho drásá, ale přece člověk, který je úspěšný, tak ho nedrásá, když někdo jiný prezentuje úspěch. Mm -hmm. On to naopak dobře je. Když se bavím s úspěšnými lidmi, tak z oblasti sportu, umění, tak oni mě jako uh, respektují. A když je tam někdo, kdo je neúspěšný, tak uh, že se neodpouští. Nevím, jestli je to závist, za mě to je to, že ten člověk samu ten úspěch chybí. Uh -huh. samu ten úspěch chybí a když někdo prezentuje, tak ho to bolí. Uh -huh. Ho to bolí on to maskuje za smích. Jo, smích je, víš, že někdy konverzace vidíme rozhovor a člověku je něco nepříjemné a on no. <laughs> a začne to maskovat ano, za ten smích, takže to je, jo. A ten hater, jak on se vysmívá, tak on maskuje to, že ho to drásá a sere, že taky není úspěšný. Uh -huh. I když tam nenapíše, sere mě, že nejsem úspěšný, proto mě sereš ty. Mm -hmm. Ale tak on to zamaskuje za smích, za vysměch a tak dále. A je to i důvod možná, proč vznikl Double? Jako ukázat ty úspěšné, ukázat tu cestu a že to v podstatě není procházka růžovým Sadem. Jednoznačně, na mě to funguje. Já když vidím člověka, že je úspěšný, já nevím, přijde kamarád, že si koupil Ferrari. Já první, wow, klobouk dolů, wow. A zase na druhou stranu přijde člověk, že si koupil Fabii že začíná řeknu, wow, oh no, fabie, nic moc, ty máš Jaguar. A říká, ale ty vole, je super. Já jsem taký člověk, že to rád podpoří. Prostě úspěch, Jasně. je to úspěch. A na mě to funguje, já to mám rád. Já chci vidět, že lidi jsou úspěšní a když vidím jejich úspěch, mě to inspiruje a motivuje. Tak jsem si řekl, ty jo, budu ukazovat úspěch a já a to bude lidi inspirovat a motivovat. A, a nedomysl jsem tu stránku, <laughs> Jasně. že některé lidi to bude zrásat <laughs> a vidět zatím, jo, a nevím, jsem viděl nějakou reakci jednou nejmenovaného youtubera, že no, víte kolik je úspěšnějších lidí a nemají potřebu o tom mluvit? Já si to nemyslím. Oni ne, že nemají potřebu, ale nechce se jim jít před kamery. Nechce se jim riskovat to, že je lidi budou kritizovat. Mně řekl fakt, já jsem měl jenom miliardáře, a i víc, které jsem chtěl dát na double. A řekli, jo, já jako lidi to budou brát, se chlubím, že to, a zase řeší ty lidi. A tam jsem si všiml, že ty peníze nedají jednu věc v té svobodě. Hovořit. Co budu hovořit mezi lidi. Jo, když děláme tohle, to, tohle chce kůráž. Mít prachy je velmi vel, vel, velká schopnost, ale málo kdo z nich jde pak před kamery a začne o tom mluvit. Proč ti lidi, kteří jsou bohatí, nedou před kamery a neučí druhé lidi, jak být bohatí? Je to tak. Jo, já vydělávám nějaké peníze a, a snažím se lidem ukázat, že je to možné. Jo. Asi nezaujímu milionáře obrovské velké, i když taky se stává, že mi dávají respekt, že aspoň, že to někdo dělá, že o tom veřejně mluví ale uh, chce to kůraž o tom mluvit. V České republice mluvit o penězích, vydávání peněz, podnikání, chce to kůraž. Takže okay. business to. <laughs> Díky. Pojďme dál, ať diváci vidí, o čem mluvíme. Mám tady připravenou upoutávku, takže si ji teď pustíme. Upoutávka na double číslo, double číslo 3. A pojďme potom, pojďme k tomu double. Takže pojďme pustíme. Tak to byla upoutávka na double číslo 3. Uh, Namachrovaná upoutávka. Na upoutávka. Ale upoutá a přiláká a, a samozřejmě zaplatí náklady. A to je to, co jsem chtěl říct. Koho upoutá? Že já věřím, že mě tohle upoutá člověka, který chce být úspěšný, který je dravec, který má kuráž, který má velké sny. Proto je to tak velkolepé. Že na rovinu, já si nebudu dělat iluzi, že mám potenciál zaujmout České republice. 2 miliony lidí, já si vlastně. nedělám tento potenciál, jo? já si dělám úvahu, že tady může být 100-200 tisíc lidí, kteří o toto mají uh, zájem, že ten, ta cílovka je nějak omezená, jo, těch uh, podnikatů, já mám nejsledovanější 25 až 31, 25 až 31 a prostě ta cílovka, uh, ne každý se zajímá o to podnikání, uh -huh. takže já nechci zaujmout všechny, ale chci zaujmout ty, kteří mají velké sny, velké cíle, velké vize. A tak proto je to takto prezentováno. Kdy vznikla ta myšlenka na double a proč double? Ono už to asi někdo v médiích zaznělo, ale pojďme to možná Jasné. si připomenout. Double vzniklo tak, že já jsem začal přednášet, jsem si řekl, že udělám sérii přednášek a začal jsem zhruba dva roky zpátky v Praze. Přišlo tam 26 lidí a já jsem si řekl, kolik chci na další přednášce, protože jsem si dávám vyšší cíl. Mm -hmm. Řekl jsem, tak dvojnásobek. A pak přišlo 46, skoro dvojnásobek dobré, já jsem ho nedal ten dvojnásobek, jsem. tak znova, pak přišel 70, říkám, ty vole, ještě jsem nedal ten dvojnásobek. Tak jak jsem tam měl těch 70 lidí, tak já jsem přednášel a říkám, lidi, jestli nejsem kecálek, já mám rád výzvy. Teď vám především říkám, že do dvou, tři měsíců bude na této přednášce přesně dvojnásobek. Dvojnásobek. A vám ukázal, že to jde. Že já vám tady dávám motivace, mm -hmm. já vám to musím ukázat. A poprvé přišlo 160 lidí takže ještě víc než dvojnásobek a já, ty vole, to, to, to je bomba. A teď jsem tam zase stál lidi, jestli nejsem kecálek, tak na příští akci bude dvojnásobek. A já vám to musím ukázat, že nejsem kecálek. Bylo 370 lidí, takže zase víc než dvojnásobek, hej. A takhle to vlastně vzniklo, že já jsem veřejně začal říkat, pak jsem měl uh, 500 lidí na akci a říkal jsem zase dvojnásobek a pak bylo zase tisíc, hej. Takže pro mě to vzniklo tak, ta myšlenka double, že jsem veřejně vyhlašoval na těch konferencích, že bude dvojnásobek a dodržel jsem to. A z toho důvodu, že každý si o tom může myslet, co chce, ale chce to kuráž. To no. určitě, protože říct, že se něco stane a ukázat, že se to stalo, protože někdo se ptá, v čem ty jsi úspěšný že jsem řekl, že bude dvojnásobek a byl dvojnásobek. To rozhodně. Možná teď to trošku otočím ještě k, k tvému biznisu, mm -hmm. protože na úvodu samozřejmě jsem tě odprezentoval jako zakladatele konference Double, ale máš i další jiný biznis. Které jsou ty pilíře toho, kde možná právě tu pointu toho Double, uh, Double dáváš? Jaký je ještě ten tvůj biznis? Je toho více. Já jsem samozřejmě začínal jako, většina lidí mě zná jako Revoltu, rappera Revoltu kde jsem začal, že hudba byla moje srdcovka, já se dokonce k ní chci v budoucnosti vrátit, protože mám takový rozdělaný větší projekt, který bych chtěl, aby přesáhli zahraničí, ale dám si od hudby trošku pauzu, protože jsem vydal pět motivačních Alp a už jsem měl taky pocit, že už jsem skoro všechno, co jsem chtěl říct, řekl v té hudbě. Takže jsem šel do podnikání. A vždycky mám rád spojené podnikání, že i pomáhá lidem. Ať nevydělávám peníze, ať to není jenom o vydělávání peněz, že to není naplňující, ale ať je to i o tom pomáhat a inspirovat druhé. Takže ty biznisy, co mám, konzultuju, mám nějaké klienty, které konzultuju podnikatele. Konference Double, jeden z hlavních, určitě. Začal jsem podnikat v oblasti energetiky, že jsem si říkal, kurňa, já přednáším po firmách, tým lidí, tam je třeba 30 lidí ve firmě. Je dám školení a oni mi pak řeknou, nám se lépe daří. říkám, já bych chtěl taky svůj tým. Mm -hmm. Že já vždycky jsem chodil cizí týmy školit a říkám, já bych chtěl svůj tým. Dobře, do jakého se vrnu odvětví. No a už čtyři roky jsem měl kamaráda, který podniká v energetice a viděl jsem, že se jim daří a že ten produkt je velmi etický a ekologický. Říkám, OK, tady si založím svůj vlastní tým. Takže nabral jsem nějakých 80 lidí, které teďka vedu a budu si svůj vlastní tým a, v energetice, a, který vedu. Že to je třetí oblast, pak mám e-shop hmm. s oblečením, to je čtvrtá oblast. A pak ještě chodí nějaké příjmy z YouTube a, a prodej hudby online. Hmm. Tož... Všude aplikuješ přístup double a jo. daří se to? Jo. Musím přiznat, že teď přeskovit, abych byl upřímný, tak teď přeskovit ne. Hmm. Teď přeskovit beru za úspěch, když to držíme jako v, Jasně. v, té udržitelné rovině. Ale před tím, než přišel covid, tak jsem určitě aplikoval na ten double. A ve finále ten double, co teď máme 28.3. online, tak tam to asi dáme, ten double, ten dvojnásobek. To znamená, pokud to bylo, to znamená, bude 2000 lístků. Respektive 2000 koupených lístků. Přesně tak. Uh -huh. Uh -huh. Co se mi líbí, je, že jasně pojmenuješ, ne, teď to nejde, nebo nejde to tak dobře, protože je tady nějaký covid. Já mám rád ale transparenci přesně tak. A zase, da, pravidlo double říká, když nedáš double, protože já jsem na jedné přednášce nedal ten double, ale šel jsem znova, že ho dám double. Takže já v každých těch aktivitách mám, že cíl ten double, a když se to nepodaří, tak stále ale zatím jdu, že tam mám ten vyšší cíl. Uhum. A to je to, co rádím lidem. Když se ti nepodaří ten velký cíl, OK, oklepej se a znova. A znova. To znamená, je tam určitá vytrvalost a dlouhodobost. Nejde to, to prostě ze dne na den. Pojďme k třetí konferenci Double. Uh, bude jiná. Uhum. První dvě akce byly uh, typicky offlineové, bylo to epické, červený koberec, uhum. ohňostroj, a já nevím, ohně. A co dál, bude na trojce. Když vlastně je to online. O, o, světlá show bude. A budou obrovské obrazovky. Jo, <hým> takže a zase tam investuju a, 100 tisíce. Ta cena ještě to řešíme. Takže není to tak, že o, teď to bude online. Tak jako upustíme, že to uděláme jenom jako přednášky, rozhovory, to ne. Bude tam ta show. A ty, najel jsem si na to za mě nejlepší agenturu, kterou znám kteří točí, dokonce pomáhají v OKTAGONu dělat, mm -hmm. že mají velké zkušenosti, dělají tam tu show. Nebude tam teda červený koberec za přijest autem, protože tam se to nedá, kde budeme, ale bude tam přijest na motorce, by měl být. <laughs> Takže výtah tam je. Budou tam i zajímavé nástupy, máme tam pro Kaliho a Tylu připravené, že se spustí z, z, ze stropu. Ze stropu jo. Jo. Takže zajímavé věci tam taky máme, jo. ale bude to online, hej, což je taková výzva, co je taká výzva, protože vždycky je lepší ta osobní interakce s těmi ano. lidmi. Ale zase, já jsem udělal tolik živých vysílání a tolik motivačních songů. Které i tak měly dopad na ty životy lidí, takže se toho nebojím, že by to nemělo dopad. To vůbec ne. Co teda si ti lidé mají potom z té konference odnést? Mm -hmm. Protože samozřejmě vnímám, že když je to ta show offlineová, mm -hmm. tak samozřejmě to hodně dobře působí. Ten online přece jenom ty emoce trošku snižuje. Mm -hmm. Na druhou stranu je tam ta podnikatelská část. I ten film třeba, souležitě přeložu film. Jo, kolik emocí nám zbudí film? Do... Jo. Takže já. Emoce budou trošičku možná menší, ale uvidíme, otázka. Ta hudba tam bude, nás to tam bude, když se člověk dívá na film, co? Jaké v něm to zbudí emoce? To je Takže pravda. dá se i tím online. Dá, dá se. se. Dá se. Uh co si teda lidé, kromě těch emocí, těch jako toho, že to je motivační akce, co si ještě odnesou? Je to spíše opravdu to, to epické, teď jsem namotivovaný, protože to na mě dobře působí, nebo je to potom síla těch řečníků a to, co vlastně předávají? Jak je to namixováno? Je to, přesně jsem to řekl, krásně namixováno, je to koktejl všeho a u každého funguje něco jiného. Jo, fakt, já jsem si dával zpětnou vazbu od lidí a on mi řekl, nejvíc mě zaujal tam ten speaker nejvíc mě zaujal tam ten speaker, nejvíc mě tam ten speaker. A to se mi líbilo, že do té doby to bylo všechno o mně, uh -huh. A teď to najednou začalo být, že někomu sedl ten, jo? Je tam člověk, který je konzervativní, a muset sedne konzervativní speaker. Uh -huh. Pak je tam někdo, kdo je blázen, a muset sedne Markus. Takže, <laughs> takže je, je, je to směs toho. A... ...čelo nejvíc u těch lidí, že říkali, že nějaký speaker, co řekl, je zaujalo, jo? Uh -huh. Že určitě ty světla, show, zábava, je taká třešnička na dortu, taky ten doplněk, ale že ve finále a, tam lidi jako zaujalo, že ten speaker něco řekl a je to jak, předehra, že že ženy mají rádi předehru a ty, ty show uděláš super předehru a pak jdeme k věci. Super. Uh, na jaké speakery se teď můžeme těšit? Uh, speakery, takže určitě Atilavek, uh, Kali, suvereno. Uh, My z České republiky Karolina Kopincová, to je ta show A ještě Charlie Šrámek, známý mladý youtuber, který podniká skvěle se značkou oblečením. Proto jsem ho tam vzal pro ty mladé fakt jako obchodní, obchodní, inspirace. A co se týče té podnikatelské části, tak bych určitě vyzdvihl bratry Smejkalovi, špičky v marketingu na sociálních sítích, Uh, vydali teďka knihu. Uh, Martin Kolenička, dlouholetý coach, vyškolil přes 4,5 tisíce firem a 45 tisíc lidí. Výborný uh, obchodník a coach. Dále tam bude mm, mm, mm. Ondřej Masny, jo, to je velký podnikatel 31 roku, ale z obchodovaných přes 140 nemovitostí. Má tým 20 kompetentních lidí jako v oblasti financí a real estate. Takže nemovitosti, <laughs> jako v životě jsem neviděl tak mladého úspěšného podnikatele a, a s obrovským drivem. A, dále tam bude, dále tam bude Kuba Gavlík, mladý podnikatel, tež 28 roků, a akciová společnost, dělá velký developerský projekt, vlastní nemovitosti a pronajímají v zahraničí, jo, na Kypru, a, takže vizionář. A, dále tam bude, ty brdě, dále tam budu já. Dále tam budu já, takže já budu zase mít. A ty budeš ten, kdo přijede, uh, přijede na motorce? Jasné. Jako vždy. <laughs> jako vždy, přesně tak. Je to taková tradice. OK, možná ještě na závěr, uh, kde, uh, si můžu koupit, uh, kde si můžu koupit lístky, mm. případně o té akci se ještě dozvědět více. Mm. Takže lístky jsou, uh, teď byl vytvořen nový web double 2021cz a na tomto webu je to pak odkaz na ticketon.cz, takže lístky se prodávají na ticketon.cz, akce double, ale landing page té konference je landingová page double2021.cz, tam je tlačítko koupit lístek a to odkáže na ticketon. Perfektní. Um, akce bude online, když koupím lístek, dostanu ji potom tím pádem odkaz, kde se akce Přesný. odehrává, je to tak? Přesně tak. Člověk dostane odkaz, a přístupové kódy. Mm -hmm. Markus, moc krát díky mm -hmm, za rozhovor, díky, že si přijal pozvání. Já se určitě budu na akci těšit, ale hlavně já se budu těšit ještě na jednu věc, a to je, jestliže máme konferenci číslo 3, mm -hmm. a bude čtvrka. a jsem zvědav, jak budeš aplikovat double. Kam to z toho onlineu ještě dále. Tak <laughs> Taky otáhneš. jsem zvědav. chtěl bych všem popřát, že se jim daří, to by Business Talk, skvělá značka, jo, to se moc líbí, ten název. Máte to tady moc hezké a moje přání je, které tady vysílám, aby Business Talk byla velká talkshow, show, protože těch talkshow je po internetu tolik uh, s uh, za mě zbytečným obsahem a na business jako neznám, takže Přesně. ať se vám daří. Děkuji moc. Ať všichni zvládnem se... koronu. Přesně tak. Díky moc. Já se s váma také loučím, no a věřím, že budete sledovat další rozhovory na, na Business Talk. Markusi, díky za po, že jsi přijal pozvání. Ať se daří.